Količíku Johnstonová na vertiku s náhvězdnou základnu 377. Hyperrychlost 7. Start. Vitálně, na orbitě kolem této planety se nachází nějaká loď? Střílejí, pane! Co se děje? Pane Daté, nesnižujte na pocitelnou rychlost, naberte kurz na obrácenou stranu měsíce. Cože? Co se stalo? Časoprostorové deformace depolarizovaly lithium. Daté, vypněte si emoční čip. Tak jo! Joan, jak je to záření nebezpečné? Nemohu ho blíže specifikovat. Řekněte mi, co mám dělat? Jsem Kimbla z akvaziánské planety Blabla. Očekávám vysvětlení takového chování. Počítači dvakrát Fidorku a dvakrát Jules. Dneska je nějaká zima, že jo? Ještě jsme si vzali ty věci, co tady máme s sebou. Tady je kapitán Jean-Luc Picard z federální lodi Enterprise. Poručíku Johnsonová, udělejte dálkový průzkum a chci podrobné hlášení. Ale pane, tam doletíme za 3 miliony let. Od té doby, co jsme přiletěli na tuto planetu, cítím přítomnost celého vědomí. Ale byl jsem v simulátoru, tam mě ostříhali. Myslím si, kapitán, že to vaše vysvětlení je rozumné, ale mohlo by to být i jinak. Pane, akvaziané uzavírají tunel. Ano, Jean-Luc.